Tak já vás zdravím. Já jsem tady chtěl přivítat Tomia, protože vlastně měl cestu do Plzně, měl tady nějakou práci a zastavil se za mnou, aby jsme se trošičku, nebo aby se se mnou poradil trošičku o nějakým cvičení, protože vlastně určitě víte, že jsme měli spolu něco dočinění, co se týče toho cvičení, že jo. A v každém případě teda dneska jsme chtěli probrat nějaké jakoby věci navíc, co dělá špatně, co dělá dobře, a co by se případně ještě předělali, protože ne, že jako bych mu dělal osobního trenéra přímo, ale jsme kamarádi a tím pádem se prostě zašli na oběd a tak nějak se poradit, co a jak, protože samozřejmě jako každý z vás by se chtěl posouvat, jo, v tom cvičení, takže zase bychom ho trošičku nakopli a nějakým způsobem zase posunuli dál, že jo, protože není nic horšího, než když člověk jakoby vyloženě cvičí dlouhodobě a ten progres nebo ty výsledky jsou pořád jakoby na jednom místě, jo? To jako není dobrý ani na tu psychiku, že jo? Jo? Takže Tomio, povídej. No já si hodně z vás ví, dobrý den, zdravím vás, asi hodně z vás ví, že jsem hodně zubnul, že jsem vlastně od loňského jara začal na sobě trošku pracovat. Sundal jsem dolů skoro 20 kilo, musím říct, že mi to dělá hodně dobře. Já jsem začal cvičit úplně jako amatér, v podstatě chodím, že mám hrozně moc práce, tak já se dostanu do posilovny dvakrát týdně, prostě dneska už jenom na 20 minut někdy večer, tak právě jsem rád, že jsem se za tebou mohl stavit. Jsi můj kamarád, takže já vím, že jsi největším odborníkem na to, trojnásobný mistr v kulturistice. A prosím, já jsem se tě chtěl právě zeptat, protože já třeba dělám se snažím hodně to břicho cvičit, protože tam jsem měl vždycky ty problémy, mě už táhne na 50, 44 je mi. To stáhlo, že jo, ten pás. No, a já se vždycky, třeba hodně se ptám někoho a nikdo to neví, že se vždycky zachytím těma nohama, jsem takhle svisle na té lavičce, nebo takhle šikmo dolů. A jestli mám zdvihat, jako jakým způsobem mám, někdo říká, že mám být pořád takhle směrem dolů a takhle jenom dělat jako abych si prej namol záda. Druhý říká, že mám být takhle nahoře a takhle jako kmitat tím tělem, nebo co je takový zdravý, jako abych to dostal? V podstatě jako nejlepší, nejúčinnější a nejzdravější je, když se jakoby naučíš ten pohyb provádět vlastně tak, že vlastně jakoby vohejbáš tu páteř. Jak seš dole, tak se nezvedáš takhle, jo. Ale vlastně jakoby se zabaluješ celý. Jo, a mám to dělat až nahoru takže teda? Takže začneš a normálně se celý zavíráš. Jo, takže nejenom takhle jako dole, ale opravdu to dotahovat až nahoru. Jo, ne úplně nahoru, aby to bylo furt takový záběru. A to cítíš prostě, když to vypne, tak samozřejmě povolíš až zase dolů. Jo, aby to bylo furt záběru, ale pracovat vlastně s tím zakřivením té páteře, ne se zvedat nohama. Jo, jasně. No takže ale opravdu, jak jsem zavěšený, tak až takhle jete jako nahoru. Jo, super, tak to jsem potřeboval. No, potom jsem se chtěl ještě zeptat. Já teda jsem měl takový sen, aby bylo trošku vidět, že mám ty břišní svaly vypracovaný. A musím říct, že jsem hodně zubnul, ale to břicho je ta nejhorší, co snad je. Jako, co je takový návod na to, abych jako jednou jako amatér, který opravdu jako asi většina z vás asi nemá čas chodit do posilovny pořád, protože chodíme do práce. Ale takový při tom malým čase, co já mám, tak jaký je takový nejlepší styl na to, tak vysekaný, tak jako trošku ho mít jako vidět. Aspoň náznak. Hele, tam mám pro tebe dobrou zprávu. V podstatě, co se týče jakoby břicha, respektive to, aby bylo vidět, aby tam ty kosky, ty svaly, tak je to vyloženě hlavně o dietě. Jo, čili v podstatě, když budeš chodit dvakrát v týdnu, jo, na těch 20 minut a přizpůsobíš tomu tu stravu, de facto hlavně stáhneš cukry a tuky, pojedeš to spíš na ty bílkoviny, to znamená vajíčka, maso, hodně zeleniny, minimum příloh, když přílohy, tak třeba ideální v případě brambory, že jo, lehce nějaký to ovoce, vyvarovat se třeba, dejme tomu, do jistý míry pečiva, v tuhle tom případě, když chceš fakt jakoby schodit, vyvarovat se rejže hlavně. Rejže. Aha, no to já mám hodně rád, no. Jo, já ji mám taky rád, ale nejmí z toho důvodu, protože rejže má vlastně ze všech příloh nejvíc sacharidů. Rejže je vlastně největší nebezpečí vysekanýho břicha, jak se říká. Takže vyvarovat se de facto spíš jakoby úplně příloh. Jo? Takže asi omáčky taky ne vůbec. Jako omáčky až tak moc nevadí, jo? Protože, jak říkám, mnohem nebezpečnější, proto přibírá
přidání tuku je cukr, než ten tuk jako takový v té stravě. Jasně. Jo, že vlastně my třeba profici jedeme vlastně dietu jakoby na tukách. Takže tam máš vlastně bílkovinu, tuk, ale úplně se vyřazují cukry. A funguje to, jo? Prostě vysekáš to všechno. Jo? Ale jak říkám, je to vyloženě o tom omezit extrémním způsobem to množství těch sacharidů v té stravě. To když uděláš, tak i bez toho tréninku to břicho prostě vyleze. No tak to je teda skvělá rada. Tak to už jenom tohle stojí za to, že jsem se na tebe ustavil. Teda, jo, protože vlastně když člověk jakoby nemá čas jakoby na to cvičení vyloženě, je jakoby časově omezený, tak prostě na tu stravu v podstatě člověk má čas vždycky. Jo? Kdo řekne ne, že ne, tak je to nesmysl, je to výmluva. Že? Prostě když máš čas aspoň do sebe dostat ten protein, dát si nějaký salát s masem, že jo, nebo s rybou, s mořskýma plodama, s vajíčkem. Jo, prostě vždycky si najdeš těch 10 minut na to, aby se najet. Že jo. Jo, tam jako už je to jenom vyloženě alibismus, když člověk řekne, prostě nemá čas se najíst. Jo. Jo, a v tom případě, prostě, když dodržíš tohle jednoduché pravidla, to omezení těch sacharidů a utáhnutí těch cukrů, snažit se na té bílkovině hodně zelenin a tak dál, tak samozřejmě vždycky ten efekt prostě se dostane. A záleží na tom, že třeba nemám jíst moc před spaním, i když je to ta zdravá strava, tak jo, před spaním radši vůbec. To je vůbec právě jeden z největších omylů vůbec. No, jo, to se právě chci zeptat. Protože v podstatě ten metabolismus, aby běžel, tak musí být furt jakoby v obrátkách. Jo? Čili, když ti to řeknu úplně jednoduše, když stáváš, jdeme tomu 7-8 hodin, tak snídaně hned, že jo, vyčistit zuby snídaně a během toho dne zvládnout třeba minimálně těch 5-6 jídel, nebo minimálně, protože si bohatě stačí, menší. A menší, no jasně. A poslední jídlo stačí třeba hodinu před spaním. Jo, takže jo. I tu hodinu, no to já mám vždycky takový trauma, že řeknu, že už nechci zpátky sloustnout, tak třeba za 3 hodiny před spaním už nic se to, ale ta hodina stačí, když hodina je to lehčí. Tak... Ale strašně důležitá je tam jedna věc, to poslední jídlo musí být úplně bez sacharidů. Aha, a to znamená, a co to třeba je? To znamená buď to vajíčka, ale jasně, bez přílohy, jasně. Nebo maso v ideálním případě ryba jenom se zeleninou, jasně. A nebo právě proto, nebo právě pro ten účel právě výborně fungují právě ty doplňky výživy, to znamená třeba ten protein a takhle. Že jo, to já mám protein, od tebe, no, a ten já pravidelně přesně, piju. Jo, no. Že to je čistě jenom vlastně bílkovina, bez cukru, bez tuku, vlastně dá to tomu tělu, co to potřebuje, ta bílkovina udrží ten metabolismus v obrátkách, jo, hlavně je to lehký na žaludek, rychle se to stráví, takže krásně potom usneš, takže třeba já dávám osobně vždycky ten protein jakoby před spaním, já dám třeba fakt, de facto vypiju protein a jdu spát, jo, a zase tím si zajistíš to, že vlastně to tělo hlavně, musíš mít furt na paměti, že to tělo přibírá tuk, když v podstatě je v nějakým deficitu, jo, takže když vlastně se najíš naposledy v 6 a pak jíš zase až v 8, tak je to extrémní prostě zátěž pro to tělo. Jak tam vlastně nepřijímá žádnou tu, hlavně tu bílkovinu, kterou se tělo neumí ukládat, jo, tak už je ve stresu, pak se na jich čehokoliv prostě trošičku i sachary okamžitě přibíráš. A když prostě zkrátíš ty pauzy na minimum mezi těma jídlama, tak pak ten efekt prostě dokonalý. No, já jsem se chtěl právě zeptat, protože já takhle intenzivnější párkrát týdně cvičím asi rok. A mě třeba, jako já, protože mám málo času, opravdu 15-20 minut denně, což asi mnohý z vás, tak já cvičím jenom po jedné sérii, všechno se přiznám, takže snažím se cvičit ten bench, ale prostě udělám si to 10krát prostě s tou 100 kilovkou, což tě překvapilo, že jsem zvedl 100 kilo. Ale já jsem vůbec nevěděl, že to je nějaký, že to je hodně málo. Jako je to na člověka, který cvičí takhle rekreačně, jak je to velká. No, ale já jsem jenom chtěl říct, kolik těch sérií má člověk udělat minimum, aby to mělo smysl, protože já mám opravdu těch 20 minut denně, tak jestli je lepší si radši to rozdělit třeba jednou týdně dělat víc sérií, protože na ty další cviky už se dostane, nebo radši po jedné sérii, ale třeba 3krát týdně. V podstatě ideální je, když dáš 2 série hned jakoby za sebou od každého cviku, od každé partie. Takže 2 série, jinak to v podstatě nemá ani moc smysl. V podstatě je to tak. Jo, takže je lepší třeba si to rozvrhnout teda už radši třeba míňkrát týdně, ale radši dát ty série. Určitě, jo. Protože když jdeš celý tělo, tak pak stačí bohatě 2krát týdně. Jo, jo, tak to taky musím změnit teda. No a já jsem se teďka chtěl ještě zeptat, jak je to u toho, já třeba dělám ten bench, a je skutečně bench, protože já bych chtěl trošku, aby jo, já mám po tatínkovi, že já jsem napůl z Moravy po mamince a po tatínkovi Japonec, tak mám tu postavu takovou jako štílou hodně. Jakým způsobem, když bych chtěl, aby trošku se třeba, měl jsem trošku vypracovanější ty prsa, tak jakým způsobem ten typ té postavy, protože určitě taky mnozí z vás jsou takový opravdu od přírody takový štíhlejší, jak na to, je to ten bench opravdu, ten zásadní cvik na to nějak zvětšit? V podstatě zásadní cviky jsou 3, že? Zásadní cviky jsou 3 a je to vlastně bench, samozřejmě je to dřep a je to mrtvej tah.
To jsou vlastně tři cviky, které rozbíjí komplexně jakoby tu postavu. Záda je mrtvej tah, ten předek, to znamená prsa, ramena, triceps, je bench a od těch nohou je právě ten dřep. Jo, a tu ty cviky, když působí synergně, tak člověk je schopný si opravdu vybudovat nějakou postavu a pak už stačí jenom pár dalších cviků na každou partii, jo, nebo jeden, dva cviky na každou další partii. Takže ten bench je fakt zásadní teda. Je svým způsobem zásadní, jako je při tom cviku. Tak já se na to budu soustředit. No já jsem se chtěl dodat ten dřep. Ale pozor, u toho benche je strašně důležitá jedna věc, protože vlastně musíš si vytvořit rovnováhu mezi přední a vlastně zadní částí toho těla. Aha. Když pereš moc bench, tak se ti udělá takzvaná protrakce ramen. To znamená, že ti zavřou prostě ty ramena, jako ne třeba boxeři a takhle, že jsou takhle zabalený. Jo? Takže oproti tomu benchi musíš úplně stejně jakoby trénovat záda. No já dělám takový to přitahování ty kladky se snažím dělat. To je jedna věc a pak samozřejmě ty veslovací cviky, které jsou přímo zacelý tady na ty mezilopatkový svaly, takže ti vlastně srovnají do roviny. Jo? Když pereš bench, furt jenom bench, tak se zavřeš. A když pereš vlastně synergně prostě s těma zádama, tak prostě docílíš ty rovnováhy, že budeš mít prostě velký jak záda, tak ten hrudník a dojde tam k určitý rovnováze. Prostě. No já mám právě problém, tak to jsem rád, že jsi mluvil o těch dřepech, protože já když jsem dal na svůj Facebook tuhle fotku ze svého cvičení, tak sice říkali lidi, že ve srovnání s tím, jak jsem byl, řekl bych, tlustej před tím rokem, tak že horní tělo, že už se jako nějak rýsuje, že je to vidět, ale já mám asi od přírody hrozně jako tenký nohy nebo šíry. A říkali, vždycky mi říkali, to jsem se naučil nový slovo díky příznivcům z Facebooku, don't forget leg day. Jo? A já jsem říkal, co to je leg day, a pak jsem říkal, že je to asi den, kdy mám cvičit nohy. Ale já prostě, já když jsem u tebe byl cvičit posledně, tak jsi mi právě poradil, jak cvičit dřepy. No to jsem teda zíral, jaký, jako ty jsi mi poradil a za 10 sekund já jsem věděl, jak cvičit dřepy, ty jsi fakt jako dobrý v tomhle. Jako úplně perfektně si mi poradil, ale já ty dřepy, jako co mám dělat, aby mi ty lítka, ty stehna trošku, aby se mi, jako aby to bylo trošku vidět, protože já to mám asi vrozený. Prostě dřepovat, že? Takže dřepovat prostě pořád. Je to opravdu každý trénink, se ty dvě série dřepů a neboj se prostě tam naložit. A to i s vlastní váhou, jako i naložit si teda. Jo, jakoby s vlastní váhou spíš ten sval jakoby získá vytrvalost a takhle, ale nezískáš tam jakoby ten objem a tu sílu. Jo, takže normálně styčí, začni třeba na 40, na 60 kilech a pomalu dřepu. Za prvý, narostou nohy, zesílí, ale výrazně, že vlastně na dřepech se staví vlastně trénink i všech atletů, prostě veškerých sportovců. Jo. Ta síla těch nohou z toho dřepu je vlastně i síla, která je vyloženě použitelná i v běžném životě. Jo. Dobře, mě pokaží lupne vždycky, ne takhle, pokaží mi to dělá jako kolena zvuky, tak já říkám, mě už je 44, jo, nejsem žádný úplně mladík, byť, jako bych by rád byl, ale už ten věk je trošku vidět, to znamená, jako trošku vždycky cítím jako trošku lupnutí v kolenech, nebolí to, jo, ale to není špatný. To lupání v kolenech je vlastně způsobený malýma vzduchovýma kapsama v tom kloubním vložení. A vlastně to je jenom tím, že vlastně jak se ten kloub jakoby otáčí, tak vlastně tam ten vzduch jakoby... Takže si s toho nemusím dělat nějaký starosti. Ne, vůbec nic, není to absolutně nic na škodu, většinou to zmizí, většinou to tělo vlastně tu vzduchovou kapsu nakonec jakoby se jí zbaví, takže vůbec by to nemělo nějakým způsobem bránit v tréninku. Když to nebolí, tak lupání kolen je úplně normální věc. Jo, no a já jsem si... Jako mě to taky v podstatě lupé, když se rozpočí, jak mi lupé v kolenu, pak to taky přestane. A je fakt, že jako po nějaký chvíli, že už to není, to je taky pravda. No. Já jsem se chtěl zeptat, my tam máme v té posilovně, kam já chodím v Praze, tak je tam ten cvik, že si lehnu na záda a jakoby těma nohama takhle jako zdvíhám to závaží. Říkáš tomu leg press? Takže to je leg press, to teda pořád je lepší dělat ten klasický dřep, teda dát leg press v životě dřep nenahradí v podstatě. No tak to já jsem si myslel, že jo, a tak... Ani zdaleka. Protože mi to připadlo pohodlnější, že jo, člověk si lehne. U toho dřepu jakoby pracují všechny stany, všechny svaly na té noze. To znamená od hýždivého svalu přes zadní stehna, třeba. I lítka. Aha, znamená. Tak to je dobrý. Jo, a hlavně tam zapojíš vlastně i záda kompletně, takže je to jakoby lepší na tu rehabilitaci prostě, jo, že posílíš ty svaly kolem těch zad. Dřep nenahradíš vůbec ničím prostě. Tam jako to je král cviků a jeden z nejúčinnějších cviků vůbec, jo. Má vlastně hodně tam se zapojí i pasovalových partií, tím pádem spálíš víc energie, zase to má vliv vlastně na to spalování tuku prostě jedno s druhým. No, já ještě jsem se chtěl zeptat, teda, promiň, že tě, my jsme byli na oběd jenom, jo, takže já se omlouvám, ale dobře, překecal jsem tě, vytáhl si kameru, no dobře, ale chtěl jsem jenom říct jednu věc.
Já třeba se snažím i třeba ten bicep. Já tě opravdu zneužívám hrozně tady, teď, ne, tady dneska, jako... jo, ale ty máš hodně práce, takže zase uvidíme třeba za měsíc. Tak já budu, až zase jak vypadl, budeš měl reklamu, že? ale já když dělám třeba, snažím se ten bicep, co je lepší, já tam mám nějakou, myslím, že se to jmenuje francouzská tyč, nebo jestli takový, jo, jak se jmenuje. Ta EZ, ta francouzská no, tyč. No, taková. Vlastně. A jestli to mám dělat, ono je to teda strašně pohodlný to dělat s tím, že takhle člověk se přitahuje tou tyčí. A ještě mi někdo říkal, že ještě to mám vzít takhle nahoru a takhle, jo? Jo. A nebo to mám dělat s dvou ručkama, že s dvou ručkama mám takhle jako... Víš, co se snaží, snaž se to střídat každý trénink. Jeden trénink je s tyčí a jeden trénink s jednou ručkou. A takže to má jako podobný každý, význam tohleto. Jo, podobný význam, ale každý má prostě zase svoje zaměření, každý má prostě svůj efekt. Takže rozhodně to střídat, jakoby u toho tréninku je důležitější jakoby hodně jakoby cviky střídat, měnit ty tréninky prostě a takhle, abys měl furt jedno a to samé. A ty třeba já ty ramena, já tam mám, my tam máme v té posilovně, kam já chodím, takový dva cviky, je to taková ta kladka, že takhle, a teďka mi třeba spoustu lidí říkají, ne, nedávej to za hlavu, ale dávej to takhle dopředu, nebo to střídej. A vlastně já jsem se nikoho nestačil zeptat, jako... Fakt je, že u lidí, kteří jakoby začínají cvičit, tak ta varianta před hlavu je dost jakoby komplikovaná, náročná na tu techniku. Jo? A spousta lidí tam jakoby převrací ramena takhle. Takže u lidí, co začínají, jedině za hlavu. Takže a to je to takže i účinnější na ty mezilopatkový svaly, je to dobře. Je to dobře, no. Jo, důležitý je, abys tam ale zase nekrčil hlavu, takže koukat furt před sebe a spíš se snažit no, a k tomu mám právě k tomu mám tendenci takovou, no. Tak, a ty bys měl být rovně, koukat před sebe jo, a tlačit takže to takže spíš si dát míň možná radši, aby to člověk dotahoval, přesně, jako. Přesně tak. A pak tam, my tam máme ještě něco, já sednu takhle na lavičku. Jsou to dvě takové úchopy a takhle to takhle dávám, jako jo. Není to kladka, jako, je to hrozně pohodlný. Je to dost podobný, ale zase takhle, víš co, nejlepší je, když pojedeš prostě klasicky tu kladku za hlavu a po nějaký době se dostaneš prostě na ty schyby, že jo. Jo, protože asi jakoby nevážíš tolik, aby si nemohl zvládnout po nějaký době aspoň těch pět chybů, tak vždycky... Já udělám teďka těm čtyři teda, no, tak jako víš co, ono pro to tělo i ty čtyři schyby v tvým případě, že jo, jsou dost, jo, čím tím pádem jakoby... Do toho tréninku to určitě zahrazují, protože ty tělesné cviky, jako jsou schyby a kliky, pochopitelně mají obrovský význam při tom budování celkové té postavy, symetrie, ale tam zapojíš spoustu těch balančních svalů, což při těch jakoby cvikách na strych prostě nezapojíš. Jo? No. Takže tu ty základní tělesné cviky, jako jsou schyby a kliky, to rozhodně nepodceňovat. Já mám potom ještě doma mám takový, mám ty dvou ručky. A je to takový můj oblíbený cvik, nevím, jestli to vůbec má smysl dělat mimochodem, no. Jo. Že já si vezmu a takhle si jenom rozpažuju. No to je jako jeden ze základních cviků na ramena, že jo. Fakt jo. No, jasně. No. A to mě jako baví, musím říct. Ale to je... A pak se ještě předkloním s toučinkou a takhle si jako takhle dám si ruku takhle o koleno a takhle si ještě dělám a jako hrozně mi to dělá dobře, že to cítím v této... Jasně, týhle, no, protože vlastně to je jako na ten zadní delt a tady ten trapez, ty mezilky... No ne, protože tady mám problém, že já mám sedavý zaměstnání, no, že jasně, protože tady mě to jasně, vždycky to... Jasně, no. Já vždycky jak se takhle se předkloním a takhle dělám jednou a druhou a to mi dělá strašně dobře. Jo, to samozřejmě má taky význam, samozřejmě právě i proti ti protrakci ramen, srovná ti to tu páteř, všechno, to je super věc. Jako a jaký máš názor na kliky, protože třeba já se snažím cvičit opravdu každý den, ale opravdu v ty dny, co nemám čas jít do fitka na těch 20 minut, já chodím opravdu na 20 minut, tak aspoň doma si snažím udělat třeba, já nevím, 40-50 kliků. Jo. Ale hele, jaký je to máš super, názor na kliky? Je to super, ale jak říkám, je to podobné jako u toho benche, jo? Je to podobný pohyb, tím pádem bys to měl nějakým způsobem se kompenzovat oproti těm zádu. Jo? Takže jestli máš doma ty jednoručky, tak normálně, že jo, předkloníš se, že jo, de facto skoro jako do pravýho úhlu, no. Rovný záda, přitahuješ k sobě. Jo, takhle k sobě, tak to jsem nikdy nedělal. No to já to vždycky dělám takhle jako od sebe. No. Takže takhle si mám jako předklonit a k sobě. Jo, jako veslování v podstatě s těma činkama. A obě dvě najednou jako. Jo, v předklonu normálně se předkloníš a to a tím vlastně jakoby naposil. To naučil teďka další cvik tady. Tím vlastně jakoby naposiluješ vlastně ty mezilopatkový svaly, to znamená to antagonistu vlastně těch prsních svalů, to znamená, že vlastně jakoby je to opak těch prsních svalů a tím pádem zase si udržíš rovný ty záda. Jo, když budeš jenom klikovat a benchovat, tak se fakt zavřeš a úplně ztratíš vlastně tu jednak tu symetrii ty postavy a jednak jakoby i funkčnost prostě, jo. Takže to jakoby je vždycky dobrý to vyvažovat, aby si je prostě ze předu i ze zádu. No ne, já jsem teda rád, jako, že si takhle udělal chvilku, protože já prostě nevím jak vy, ale já mám opravdu problém v tom, že mám tak moc práce, že já se k tomu cvičení dostanu teďka dvakrát, třikrát týdně na 20 minut, takže jako já to je běžný.
proto ty rady jsou úplně zlatý od tebe, protože já v podstatě nevím, jako teď si mi během 15 minut řekl, co vlastně v tom hrozně krátkém čase dělat, aby člověk nějakým způsobem se posunul. Jak říkám, prostě fakt se to dá, to nejhorší, teda, nejhorší je prostě, jaký ten alibismus, ti lidi řeknou, já vůbec nemám čas. Jo, podívejte se na tom, já to je člověk, který je extrémně vytížený a v podstatě i přes toho si ten čas prostě najde. No tak ono mě to trošku přinutilo, protože jak jsem byl tlustej a navíc jak mám sedavý zaměstnání, tak mě tak začaly bolet jako záda a hlavně krční svaly. Jo, prosím tě, a co krční svaly má? Protože s tím mám velký potíže teda. Hele, co se týče těch krčních svalů, tak oni vlastně tam v podstatě stačí, aby si u tý vlastně... Aby mě nebolo krk, víš, jako vlastně, moc, jo. Protože vlastně jak máš to esíčko a tady vlastně to zakřivení tý krční páteře, tak vlastně ta páteř je furt víc přetížená, když se povoluje ta hrudní. To znamená, že takhle jak máš to esíčko, že jo, tak vlastně jak ta hrudní se povolí, tak se víc zavře, ale to esíčko se tím pádem musí tady zvětšit a už to bolí. Takže tím, že naposuješ vlastně ty mezilopatkový svaly, který tě stáhnou dopředu, vyrovnají tě tu hrudní páteř. Mimochodem vlastně u těch cviků na tu, u těch veslovacích cviků na tu hrudní páteř právě se nebo na ty mezilopatkový svaly se právě posiluje i ta hrudní páteř, nebo ty zpřímovače hrudní. A tím pádem vlastně se jako víc narovnáš, zase získáš lepší vlastně držení těla a tím pádem zase de facto odstraníš to přetížení toho krku. Jo, ty krční páteře a těch svalů kolem. Jo, čili na problémy s krční páteří vždycky fungují prostě všechny veslovací cviky. Jo, tak na to se zaměřím. No. To je prostě základ všeho, jakmile máš prostě na posilovaný ten. A když tam ten veslovací stroj, promiň, já se umlám, když tam ten veslovací stroj, co zrovna v té posilovně není. Já no ho totiž v jedný je, aby... Úplně výborný je. Jo. Já nevím, jsme si to tenkrát spolu cvičili, ale když vlastně si dáš lavičku, dáš ji vlastně na ten první stupeň, že jakoby úplně mírně jo. Lehneš si na břicho. Jo, to jsme dělali, jo. A to jsem si neuvědomil, protože lavičku mám dokonce i doma. Ty vole, tak je to jasný. No a já jsem právě s tímhletím mám vždycky problémy, jo, tak to je skvělý cvik, tak to já zařadím. Jinak, to je bomba, no. Jinak teda musím teda říct, že hlavně ty dřepy, já jako to, jak jsi mi to ukazoval, jak je mám dělat, já jsem se teda až dotatečně dozvěděl, že jsi vlastně mistr vůbec jako na světě v přepočtu na váhu v dřepu, že jsi zvyhl vlastně přepočtu na svoji váhu nejvíc vůbec na světě. A to jsem se dozvěděl až dotatečně po té, co jsi mi ukazoval, jak se mám dřepovat, takže to teda jsem byl nadšený z toho. A fakt z toho mám dobrý pocit. Přezdívku král dřepu a říká se, že naučím dřepat úplně každýho, takže... No, ale od té doby teda ty nohy cítím úplně jinak, tak to byste jako nevěřili, když máte správnou techniku dřepu. Jenom si stačí, tak si dá ty nohy, tak jak prostě člověk to cítí jinak. A to jo. Já jsem jako amatér úplnej, že jo? Ale je to jako u všech cviků, prostě jakmile se fakt naučíš tu techniku. Ono třeba spousta lidí nám vytýká, že v některých videích třeba jedeme jakoby ne úplně technicky. Ale po těch letech, co cvičíš, tak už si můžeš dovolit tu techniku různě jako modifikovat a furt to zabírá stejně, jo. Ale prostě ta technika, prostě jak si ji jednou naučíš na začátku, tak pak v podstatě se jakoby naučíš procítit ten svat tak, jak máš, pak už zase tak důležitá není. A když prostě začínáš, tak ta technika by nějakým způsobem měla aspoň být tak, nemusí být úplně vzorová. Jo, to není důležitý, jo, ta technika vyložení, aby to prostě bylo tak, jak to vidíš někde na časopise nebo takhle. Ale musíš prostě, když ti ten trenér řekne, musíš cítit tenhle sval, tak ho prostě musíš cítit. Prostě. No. Jo, protože když řekneš techniku takovou a takovou, tak každý má trošičku jinak postavenou kostru, trošičku jinak udělaný to uložení těch svalů, takže u každého je ta technika trošičku jiná právě na to, aby zacílil si ten daný sval. Jo? Takže nedá se říct, je tohle to správně. Ne, u každého je to trošičku jiný. Jo? Proto já třeba v těch videích hodně říkám, jakoby na techniku nekoukejte, spíš si to modifikujte na sebe. Jo? Takže prostě tam jde úkol toho trenéra vždycky jakoby hlavně se podívat, ukázat jakoby tomu člověku, jak to má dělat, podívat se na ně a říct, hele, ty si to ještě takhle uprav, bude ti to fungovat víc, cítíš to líp, jo, super, a takhle se to jede. Jo, takže prostě, když jedeš právě to veslování, tak ho musíš cítit hlavně mezi těma lopatkama. Jo, tak to já zkusím dneska večer doma hnedka. Jo, takže... Já se tady ještě, jestli můžeme projet virtuálně poslední dva přístroje, které v té posilovně jsou, protože já jsem v takový malý posilovnice chodím v Praze. Ještě je tam, že si jako... Lehnu na to jenom pod pás a je to na ten kříž, jo? Že takhle dělám tělem jako nahoru. Výborná věc. No a jako není to na ten kříž, že to moc zatěžuje ten kříž, nebo? Ne. Protože já si ještě vezmu jako desetikilovku, jako jak takhle jsem. Desetikilovkej kotouč a takhle, abych to měl ještě ale víc. Je to úplně úžasná věc, jako fakt je, že tu hyperextenzí nemůžeš přetížit. Mě teda přestal bolet kříž potom úplně, no jasně, kříž, jo? Jak pořád sedím, tak... Dobře, se to povoluje, že? No a je to jak prostě... Jakmile ten sval posiluješ, tak samozřejmě se to zpevní a dá se to dokupy. Takže jako tu ten cvě
steak je úžasný a rozhodně ho dělej. Jako. No a poslední ještě, že ať ti nechládne jídlo. Myslím tě, máme tam takovou tu malou kladku tam mám a takhle dělám, si tam dám nějaký závaží, já tam asi 50. A takhle jenom dělám to a pak to obrátím a jako od spoda dělám takhle. Jako jo, to taky je dobrý. To je triceps, biceps, no. Jo, a co tam je teda lepší, jako ty, jako, jak je lepší cvik na tohleto? Tady to je vlastně na triceps. Triceps. Jo, na triceps jsem začal dělat to, co jsi mi ukazoval posledně u tebe. Že jsem si lehnul takhle na šikmou hlavičku a takhle dělám teda, no tak to teda zabírá, to je neuvěřitelný teda, musím říct. To a potom ještě... Jsem se jednou bouchl do hlavy od účinku, že on se to chce fakt soustředit, jo, ale... A potom je ještě velmi účinný cvik, když si vezmeš vlastně tu EZ, tu tyš, tu francouzskou. Jasně, já s tou jsem taky cvičí. Lehneš si vlastně na podložku, jedno si na zem nebo na lavičku, chytneš ji takhle pod matem a pustíš si jakoby na čelo a propíneš. Jo, takhle, tak to zkusím taky. To je tak výborný. To je úplně perfektní. No ta v každém přijde dobrou chuť a Filipe, úplně nakonec přeju ti brzký uzdravení. Já děkuju. Tože, jo, protože je vidět, že teda po třech týdnech jako chodíš perfektně. Jako jo, přeju ti hodně skvělej výkonů zase. No a děkuju, že jsi mi poradil a přeju ti dobrou chuť. Děkuju, dík. Mějte se, čau.